Dobrý večer. Inkluze ve vzdělávání byla v poslední době poměrně propíraným tématem a já jsem se rozhodl, že vám tady k tomu zkusím povědět něco o svém pohledu na tu inkluzi zevnitř. Protože jsem si vlastně inkluzí nebo inkluzivním vzděláváním nebo jaké to v průběhu času nabralo různé pojmy, prošel vlastně od mateřské školky až po magisterské studia na univerzitě. Takže jak to celé vlastně probíhalo, abychom věděli, na čem stavíme. Mateřskou školku a taky většinu mého studia na soukromé základní škole Sedmikráska v Rožnově pod Radhoštěm jsem absolvoval s asistentem pedagoga, kdy ze začátku to teda byli lidi, kteří dělali civilní službu, postupně to byli opravdoví asistenti pedagoga, kteří už k tomu dostali vzdělání a tak. A co ten asistent většinou dělal, bylo právě to, že ne, že by jako psal ty úkoly za mě a tak, jako to ne, ale že teda, když třeba se něco diktovalo na tabuli, tak já, než jsem si to nějak přepsal, tak mi to třeba zopakoval, nebo když jsme šli někam na výlet, tak mi teda dělal toho průvodce, i když teda ono to ke konci víc a víc zastávali spolužáci, protože to tak nějak bylo přirozenější. Střední školu jsem studoval gymnázium Josefa Miloslava Hurbana v Čadci, což je na Slovensku, čímž se to stalo docela jako zajímavým oříškem, protože jsem byl jedním z prvních zrakově postižených studentů na té škole, respektive druhým jsem byl, si myslím. A bylo to docela jako dobrodružné ze začátku, nevěděli jsme, co se s tím teda bude dít, ale vedení se ukázalo být dost vstřícné a vyšlo mi, řeklo dobře, zkusíme to, udělal se individuální studijní plán, kde se právě s těmi různými pedagogy dohodlo, jak se bude v tomto případě postupovat. Takže prostě, když se učila třeba chemie, tak se najednou zjistilo, že v kabinetu je spoustu modelů, které jako nikdy předtím nikdo nepotřeboval a teď se zrovna budou hodit a dají se z toho poskládat všechny ty molekuly a ty kyslíky a dohromady a člověk si to může ošahat a tak různě. A no ne, jako to, oni to fakt to vytáhli zaprášené. Jako, no. A potom jsem se vrátil zpátky do Česka, rozhodl jsem se studovat Masarykovu univerzitu, kde jsem vystudoval bakaláře z počítačových sítí a magistra z počítačové bezpečnosti. A tam to zase bylo celé trochu o něčem jiném, protože Masarykova univerzita má při sobě středisko Teiresias, které se právě zaměřuje na to, aby pomohlo studentům s nějakými specifickými potřebami, což můžu být třeba já, vystudovat, ale vystudovat opravdu tím stylem, že dostanou stejnou možnost získat ty informace a zároveň mají stejné zkoušky, ať už to jsou zkoušky nějakým předmětu, nebo ať už to jsou státnice. Tak, to byly takové technikálie, ale já jsem chtěl hlavně mluvit o tom, co si myslím, že mi ta inkluze teda dala. Tak v prvním případě mi je dala informaci o tom, že můžu, nebo respektive, že můžeme. Že se s námi, s lidmi, kteří mají nějaké postižení, že se s námi na tomhle světě nějak počítá. To znamená, že můžeme vychodit školu, můžeme vychodit vysokou školu, můžeme pracovat v normálních firmách, jsme tam prostě přijatí. Anebo že taky klidně můžeme ty zkušenosti přidávat dál, to znamená, že jsem se mimo jiné třeba zapojil do spolku Život trochu jinak, kde právě, který organizuje různé události, kde se právě můžou potkávat zrakově postižení s lidmi, kteří to postižení nemají a předávat si takhle zkušenosti nebo třeba dělat dětské tábory. A do tohohle bych se nikdy nedostal, kdybych neměl tu informaci o tom, že jako když budu chtít, tak můžu. Trochu kontroverzně mě to taky ukázalo, že nemůžu úplně všechno zase, jo? Že prostě jako je sice hezké si v 6 letech říkat, že budu kosmonaut, ale jako ještě to asi chvilku bude trvat. A nebo třeba, že nebudu hrát třeba basket nebo něco. Na druhou stranu to taky ukázalo, že když teda nejde jít s tou prošlapanou cestou k tomu cíli, který by mohl být třeba teď sport,
kterou prošlo spoustu lidí přede mnou, tak to není něco, čeho bychom se měli vzdát, ale stačí najít nějakou cestičku, která prostě vede třeba trochu bokem, není tak prošlapaná, dojde k tomu cíli trochu z jiné strany, ale ve výsledku to třeba dopadlo tak, že teď na vysoké škole jsem v týmu Avoy MU Brno, který hraje futsal pro nevidomé, nebo zrakově postižené, takže zase dělám sport. Co mě potom, co jsem se potom dál dozvěděl, je, že když ukážu, ale opravdu jako prakticky ukážu snahu, že něco chci, a že nejlépe, že mě to taky baví, tak lidi kolem mě jsou schopni vyvinout nepředstavitelné množství energie a dělat nepředstavitelné věci pro to, aby mi s tím pomohli. Ne zase, aby to udělali za mě, ale že mi věří, že to má smysl. To se mi projevilo několikrát právě třeba v těch Benátkách, kdy jsem si řekl, OK, tak půjdeme na Erasmus. Tak se mi tam vyběhlo asi 6 univerzit a teď říkám, no tak co by to bylo za Erasmus, kdyby tam nebylo moře, že? Tak najednou z těch... najednou z těch 6 univerzit byla jedna a byla v Benátkách, že? Tak jsme si řekli, no dobrý, tak jo, tak jsme samozřejmě jako věděli, že to bude velký problém a byli jsme připraveni na to, že to nevyjde, protože to se na to člověk musí nachystat. Ale najednou se jakoby, kolem mě bylo spoustu lidí, kteří dělali spoustu práce navíc. Vyráběli hmatové mapy, vyráběli materiály pro tu univerzitu, protože ta univerzita neměla zase tolik zkušeností se zrakově postiženými. Jeli tam se mnou na první týden, jo, kdy opravdu se mnou prošli to město a ukázali mi, kde prostě teda jako bych se měl držet spíš kolem té zdi, abych jim nespadl do toho kanálu a jak to funguje s těmi lodními autobusy a podobně. Takže to se mi potvrdilo, že když člověk opravdu ukáže, že má snahu, tak se mu to mnohokrát vrátí. Dál jsem taky viděl, že, nebo jsem si všiml, že není všecko jenom taková sranda, že se vám klidně lidi můžou smát. A teď nemyslím takové, jak se smějete tady vy, jo, ale že prostě to, že jsme vystudovali třeba tu vysokou a že se jako snažíme, řekněme, já to nerad používám to slovo, jako zapadnout, ale prostě snažíme se odbourat ty hranice, které mezi nás třeba to postižení postavilo, tak se to nemusí vždycky úplně setkat s pochopením, ať už je to od té základky, kde jako spolužákům přišlo sranda, že když mi jako přerovnají lavici, takže to potom se v tom ztratím, tak to ještě jako v pohodě. A postupně se prostě člověk setká s lidmi, kteří prostě jako nejsou ztotožnění s tím, že prostě se snažím třeba chodit sám po městě a mají pocit, že nejlepší bylo, kdybych měl 24 hodin asistenta a tak různě. A já jim to jako neberu, to je v pořádku, to každý jakoby na to má názor, ale musíme se na to připravit, že ten svět takový je. A potom jsem se taky třeba dozvěděl, jaké to je, když nechám dělat věci jiné lidi za mě. Že ono jako se to mnohdy zdá strašně jednoduché, jo? Že proč bych se učil, jak se třeba někam dostat, když si myslím, tak tam jdu jenom jednou, dvakrát a ono bude jednodušší, když mě tam někdo dovede, protože prostě asi mi nic nestane a tak. No ale pak najednou člověk zjistí, že tam najednou potřebuje chodit víckrát a ten člověk nemá čas a jsem v troubě, protože jsem si to předtím nenaučil, protože když mě někdo někam vede, tak klasicky nedávám úplně pozor na to, kudy jdeme, ono to ani úplně dost dobře nejde. Takže to byla další věc. A co mě potom ještě tak jako k závěrem přišlo důležité říct je, že to, že se snažím, abych dělal to, co ostatní, ať už je to v rámci školy nebo práce nebo života obecně, tak to prostě dřív nebo takhle, bude to vyžadovat vždycky nějakou práci navíc. Ať už to byla práce na škole, kde prostě jsem musel fakt trénovat to psaní. Pamatuju si, že to byly dlouhé večery strávené, spoustu vyhozených sešitů, prostě než jsem se naučil psát. Ale zároveň se mi to ve výsledku strašně moc hodí. Stejně tak v práci, jo? Když já mám prostě být připravený na nějakou poradu, tak já nejsem úplně schopný řešit to, co oni tam mají napromítané na projektoru, takže si to prostě musím přečíst dopředu, ale zároveň, když tohle udělám, tak potom vím, že jsem plnohodnotným členem toho týmu a můžu reagovat na ty problémy nebo prostě na ty věci, které tam zrovna řešíme.
Jedna důležitá myšlenka, kterou bych tady chtěl říct, je, že inkluze je výborná věc a spoustu lidem to pomáhá. Ale jako všechny věci na světě, není to ani černé, ani bílé. Jo? Že byly tady diskuze, kdy se byla skupina lidí, která říkala, že inkluze je úplně super a všechno to prostě bude růžové. Pak byla druhá skupina lidí, která říkala, že to prostě bude obrovská rána pro školy, že se tím úplně, řekněme, poničí ten systém, jak teďka funguje. Nic z toho si myslím, že není pravda, ale myslím si, že je důležité, aby, že ta inkluze začíná na in, tak aby to nebylo jenom inkluzivní, ale aby to bylo taky co nejvíc individuální. Myslím si, že je hodně důležité, aby probíhala intenzivní komunikace mezi jednak teda rodiči, mezi nějakým tím pedagogem, potom mezi odborníky a hlavně mezi tím dítětem. Jak by se to mělo dělat? Tak to já vám nepovím, protože já opravdu toho vidím zevnitř, ale nemám v tomhle žádné prostě odborné znalosti, vůbec nic takového. Ale myslím si, že tohle by tam mělo probíhat a mělo by se opravdu na individuálním základě rozhodnout, jestli ta inkluze je pro to dítě, anebo jestli spíš není. Jo? Že měl jsem, nebo mám pár spolužáků třeba ze základky, kteří, byť to byla škola, která byla na svou dobu, že to byly 90. léta, tak byla hodně inkluzivní, měla třeba jenom 16 dětí ve třídě, ale přesto se po zralé úvaze rozhodli, že bude jednodušší ty děti dát na nějakou třeba jinou školu, která jim bude vyhovat víc. A myslím si, že by se toho lidi neměli bát, protože jde především o to dítě, nebo o toho studenta. Protože pokud to dítě nebo ten student bude třeba mít pocit, že je na něj vyvíjený moc velký tlak, tak ho to samozřejmě nebude bavit. Když ho to nebude bavit, tak to nebude bavit ani toho učitele, protože ten učitel samozřejmě se snaží, dává do toho všechno, ale to dítě to pořád nebere. Takže bude naštvaný na rodiče. To znamená, že budou naštvaní rodiče na dítě a takhle to bude kolem dokola. Takže, abych to shrnul, inkluze je super. A myslím si, že spoustě lidem, ještě ke všemu tím, jak to teď začíná být, jak se na to začalo dívat tak nějak globálněji, začalo to být podporované, tak to spoustu lidem otevře nebývalé možnosti. A já těmhle těm lidem držím strašně moc palce. A na druhou stranu je to taky velice mocný nástroj a mělo by se dobře popřemýšlet nad tím, jak se to bude ve výsledku na to jednotlivé dítě uplatňovat. Děkuji, přeji vám hezký večer.